Zdravím všechny, já jsem Flesky, no a jo, mám nový počítač. A co to pro vás jako diváky znamená? Můžete očekávat kvalitnější a častější videa než dřív. Plus jsem ještě uvažoval o tom, že bych zkusil streamovat. Takže napište do komentářů, jestli byste o tom měli zájem. A možná taky některý z vás zajímá, co v tom počítači je za komponenty. Takže to nejhlavnější je asi grafická karta, což je NVIDIA RTX 3060 se 130W, procesor AMD Ryzen 5 5600H a 16GB RAM. Cenu vám říkat nebudu, ale můžu říct, že jsem ho sehnal asi o 20% levnějc, než se prodává na Alze. Tímto videem bych chtěl ještě taky ukončit pauzu, kterou jsem si dal na začátku prosince, takže teď můžete očekávat video každý týden. Tohle už bude pro dnešek asi všechno, tak nezapomeňte dát like, odběr, napsat komentář a čau.